bronze. Tereziánské nebo také císařské hody slaví tradičně v Kosticích. Tereziánské proto, že připadají na svátek svaté Terezie. Hoduje se zde rovnou po celé 3 dny, od soboty do pondělí. To ovšem poněkud předbíháme, protože samotným hodům předchází také důkladná příprava. Kluci první jedou pro máj asi 14 dní před hody. V sobotu se potom staví ve 3 mája ručně, to už je tradičně. A večer je potom předhodovní zpívání, kde vystupují hlavně domácí a pozvané nějaké sbory, ženské nebo mužské. Potom v neděli je zábava hodová, jde se pro prvního stárka a v Sokolovně jezdí přespolní. My tady máme slovácký krůžek, kde je nás asi 80, takže skoro všichni se zapojí a snaží se obléct do kroje a jít. Hlavně nás podporuje obec, takže ona to finančně zaštiťuje. A potom chasa a krůžek už zařizuje takové ty ostatní věci. Nachystat si mašličky, nachystat sál, muzikanty nenechat umřít žízni. Bez pořádné muziky by totiž krojované hody nebyly a to Kostičané dobře vědí. Součástí jejich zábavy je už několik let dechová hudba lanžočanka. Pondělní hody začínají ráno, kdy většinou to bývá v 10 hodin, ale letos už to bylo o 9:30 ráno. Začíná to tradiční mše svatá u kapličky, která je v prostředku dědiny. Potom se jde průvodem na hřbitov, tam ještě proběhne pár slov, které má pár farář. Potom se jde zpátky na Sokolovnu, tady se dá pár sol. Zatancujeme si, zaspíváme si, jdeme domů, tam se najíme, převlečeme do kroju a jdeme na průvod. Pak se jde pro pondělního stárka, u něho se dá nějaký pohárek a pokračuje se dál v průvodu. Obejdeme obci, přijdeme sem, zaspíváme pod mají verbuňk, zaverbujeme a začíná nám odpolední zábava. Máme dětské solo. A po dětském sólu bývá mužácké sólo, kdy už to mají ty hody na starosti mužáci až vlastně do večera. Potom se jde k mužáckému stárkovi a jak se vrátíme z večeře, tak už to máme zase my, ale většinou to mají na starosti už ty holky. A kolik je vás letos v chase? Letos v neděli nás bylo kluků přes 20, 21 kluků a 11 děvčat. Avšak nejsme už všechno domácí, máme Pošťané vedlejší dědiny z Tvrdonic. Do pondělních hodů se zapojuje také dětský soubor Kostičánek. Je součástí průvodu, v Sokolovně děti zpívají a tančí a mají vlastní dětské solo. Na hodech baví hošie. No, mě taky. Holky, řekněte mi, co se vám nejvíc líbí na tom kroji, který máte na sobě? Asi tady ta sukně, tato modrá, a ta zástěra a ještě tady toto. Hodně se mi asi nejvíc líbí. Se nejvíc líbí celý kroj. Krojované hody jsou pro mnohé Kostičany sváteční událostí, do které se zapojuje celá rodina. Hody to je tradice. Prožíváme to dobře, bereme si dovolenou, jsme doma, pečeme, vaříme, chystáme, oblékáme děti do kroje. A je to náročné je připravit na hody? Ani moc ne, pomáhá babička stejně s oblékáním, chystáním krojů, takže jo, zatím se to dá.